Kvůli bezpečnosti chodců se ve Vsetíně kácely stromy. Na pořádek ve školní jídelně v Rožnově teď dohlížejí dinosauři. Vítězné tažení hokejistů Rožnova zastavil až vedoucí tým krajské ligy Krnov. Dnes je úterý 17. ledna a my pro vás máme čerstvé zprávy z Valašska. Hezký den. Bezpečnost chodců a špatný zdravotní stav dřevin. Právě tyto důvody stály za rozhodnutím Povodí Moravy skácet více než 20 stromů na březích řeky Bečvy v místech mezi Štefánikovým mostem a Vsetínskou střední průmyslovou školou. Plánuje se zde ale i nová výsadba. Takováto nevšední podívaná na traktor projíždějící tokem Vsetínské Bečvy byla k vidění koncem minulého týdne při kácení dřevin v místech u Štefanikova mostu. V minulých dnech došlo ke kácení dřevin nebo stromů na ochranné hrázi podél Bečvy od Štefánikova mostu dolů po toku. Bylo pokáceno celkem 25 stromů. To kácení bylo projednáno s odborem životního prostředí v loňském roce. K odstranění byly vybrány stromy, které byly přestárlé nebo nemocné. 11 z nich bylo úplně suchých. Ty suché stromy jsou z hlediska ochrany přírody důležité v krajině, nicméně ve městě jsou nebezpečné a taky jsou nebezpečné pro samotnou stabilitu té hráze. Kácení prováděl správce vodního toku, kterým je Povodí Moravy. Hráze ovšem nezůstanou holé. Nebudou tam vysazeny stromy, dohodli jsme se, město se zavázalo, že prostřednictvím vlastně své příspěvkové organizace technické služby města Vsetína tam budou vysazeny keře a živé ploty. Budou to keře hlavně z důvodu jednak stability té hráze a jednak z důvodu ochrany pásma vysokého napětí. Při kácení tohoto topolu se však stala tato nehoda, při které strom nepadal správným směrem a jeho část zasáhla vozovku na mostě. Pátek 13. tak v tomto případě 100% dostal své pověsti. Naštěstí se však kromě poohýbaného zábradlí nikomu nic vážného nestalo. Učit se o pravěku jen z obrázků a učebnic není zkrátka ono. Učební pomůcky, které mají k dispozici děti z Rožnovské základní školy pod Skalkou, by jim ale mohli všude závidět. Společně s rodiči si tady postavili dva obří modely dinosaurů. Pokud mají učitelé ze základní školy pod Skalkou na programu výuku pravěku, zamíří se třídou do školní jídelny. Právě tam totiž před pár dny vyrostly dva modely dinosaurů v měřítku 1:5 a 1:3. Mně se učí velice dobře a ještě více mi učí s takovými výbornými dětma, které mají úžasné znalosti tady o tom. Diplodocus byl 45 metrů dlouhý. Vážil 25 tun. Živil se přesličkama a někdy i měkýšema. Za projektem stojí několik rodičů. Ti si všimli, že jejich děti toho o pravěkých zvířatech vědí mnohem víc, než kolik se toho mohli dovědět z učebnic. My jsme výtvarná třída a pustili jsme se do malování pravěkých zvířat. A už se to potom začalo všechno odvíjet a propojili jsme to i do jiných vyučovacích hodin. Děti, jak byli v dinoparku, tak začali doma vyprávět o tom, jak to tam viděli ty zvířata. Takže rodiče napadlo, že by mohli takovou pomůcku vyrobit. Společně dali dohromady materiál a technologie. Při samotné kompletaci pak pomáhali i děti. Museli jsme jako to obrousit, aby to bylo hladké. Potom jsme museli pomoct postavit. Nejdřív se stavil ten Spinosaurus. Každá z těchto dřevěných koster váží zhruba 40 kg a skládá se asi z 80 dílů. Oba modely jsou samonosné, kvůli větší bezpečnosti jsou ale zavěšeny na ocelových lankách. Brzy je ještě doplní tabulky s informacemi. Jedinečnou příležitost zatančit si pravou latinsko-americkou zumbu měli účastníci akce Fitness Day, kterou o víkendu pořádalo taneční centrum ve Valašském Mezříčí. Lektorem byl jeden z nejlepších tanečníků zumby na světě, Juan Manuel Garcia. Zumba je kombinace latinsko-amerických tanců s prvky aerobiku. V poslední době získává stále větší oblibu i u nás. Valašsko-mezříčské taneční centrum pozvalo na zumba show vynikajícího mexického tanečníka Juana Manuela Garciu. Určitě to bude zajímavější tím, že tam bude to charisma, pravé charisma. Každý, když se snaží něco přizpůsobit a je jiná národnost, tak to není úplně to pravé, tak jsme rádi, že to můžeme přinést to, jak by to mělo doopravdy vypadat. 27-letý tanečník pochází z mexického města Veracruz a je držitelem 8 tanečních profilicencí. Jeho lekce se vyznačují strhujícím rytmem a obrovským temperamentem. Jde hlavně o to,
aby lidé v Česku věděli, jak vypadá tanec v Latinské Americe. Vystupuji ale v celé Evropě. Dělám to tak, že jsem v České republice, která je v centru Evropy a vyjíždím do ostatních zemí. Příležitost si zatančit se špičkovým tanečníkem využili v sobotu 30 žen a dívek. Dělám aerobik a jen tak mi napadlo, že zumba je taková veselá a taková rychlá jako aerobik. Mně to napadlo. Jak se dneska cvičí s Manuelem? Dobře, rychle. Mexický showman plánuje zůstat v České republice ještě minimálně rok. O jeho lekce je mimořádný zájem. Vystupoval v Praze, Brně a v řadě dalších měst. Mé budoucí plány souvisí s pobytem u vás. Líbí se mi, že lidé ve vaší zemi rádi tancují a milují rychlý tanec. Šest kol trvala vítězná šňůra hokejistů Rožnova. Úctyhodnou sérii zastavil až v tomto utkání vedoucí tým krajské ligy Krnov. První polovina úvodní třetiny byla poměrně vyrovnaná, šance se střídaly na obou stranách. V 8. minutě hrál domácí Rožnov v bílých dresech přesilovku, ale branku hostů vážně neohrozil. Ve 12. minutě v době, kdy oba týmy střídali, poslal Tošenovjan puk z půlky hřiště na Hnilicovu bránu a ten k překvapení všech skončil v síti. Náhodný gol rožnovské hokejisty nezlomil. O 3 minuty později měli znovu početní převahu a tentokrát ji dokázali využít. Tejkl tečoval Ličkovu střelu od modré a bylo to 1-1. Radost domácích mohla být o chvíli později ještě větší. Do šance se dostal Madigár, ale jeho ránu zastavila tyč. Závěr této první třetiny pak patřil Krnovu. V 19. minutě poslal znovu hosty do vedení Weiss. Na začátku 20. minuty byl vyloučen Tejkl a Krnovu stačilo jen pár sekund na využití přesilovky. Na 1-3 upravil skóre Kubík. Také v dalších dvou třetinách byli hosté lepší a Rožnov nakonec podlehl Krnovu 3-10. V tabulce krajské ligy je čtvrtý a v dalším kole v sobotu 21. ledna hostí pátý Horní Benešov. Po pátečním nepovedeném duelu s Mladou Boleslaví si vsetínský extraligový dorost chtěl spravit chuť v sobotu. To na Lapači hostil celek HC Letci Letňany. Úvodní minuty ovšem nevypadaly na to, že by si žlutozelení z předcházejícího debaklu vzali nějaké ponaučení. Letci se poměrně hodně živě tlačili před domácí svatyni. Pravá chvíle vsetínského útoku přišla až v čase 8:53. To se Helešic postaral o úvodní otevření skóre. Necelou minutu poté Šiafudinov na modré obral o puk uhlíře a domácím tribunám následně předvedl skvělou parádičku zakončenou druhým rozvlněním sítě. To už byli hosté přece jen trošku nalomení, ovšem i nadále se snažili o útočné akce. Domácí ale začali pomalu zvyšovat obrátky svého brankostroje a dalšího rozvlnění sítě se žlutozelení dočkali těsně před první přestávkou. To si branku připsal Surý a asistenci Froch. Další dvě třetiny už tak bohaté na góly nebyly. Ve druhé části jednou skórovali domácí a ve třetí jednou hosté. Celkově tak Valaši porazili Letce z Letňan 4-1. Událostmi ze sportu dnešní zpravodajská relace končí. Mějte hezký den a zítra se těším opět na viděnou.